Pokud si kliknul na tohle video, tak tě pravděpodobně zajímá, jak je na tom Dragonair, náš set pro RPGčka, který se chystáme v průběhu příštích měsíců vydat. V tomhle videu se dozvíš nejenom, v jaký je momentálně fázi a kdy zhruba by mohl vyjít, ale taky ti prozradím 2 akce, na kterých se chystám osobně přijet, aby jsme se mohli potkat, vidět naživo a aby ses mohl třeba zeptat přímo na místě na cokoliv, co tě zajímá ohledně Dragonairu, ale taky ohledně dračáku, PJ Craftu nebo jakýkoliv dalšího projektu, kterýmu se budu věnovat. Takže jdeme na to. Ahoj, já jsem Gergon a vítám tě u dalšího videa ohledně světa Dragonair. To nejdůležitější dneska na začátek, v jaký fázi ten svět vlastně momentálně je. Texty jsou hotové. Grafika, ta je taky hotová. A sazba, ta je taky hotová. Takže v podstatě nic nebrání tomu, aby se ten hotový soubor, to PDF poslalo do tiskárny a nechalo vytisknout. No, protože tomu nic nebrání, tak už jsme to udělali. Takže v tuhle chvíli skutečně kompletní příručka Dragonair je odeslaná do tiskárny a teďka už bude jenom trvat pár týdnů, než to vytisknou, než to Imago naskladní, nebo Mitago naskladní a Imago bude prodávat. A už v tuhle chvíli ale jsou spuštěný předprodeje, takže můžeš klidně zajít na Imago, odkaz je dole pod videem a tuhle příručku si předobjednat. Protože já bych moc neváhal, jakmile se rozprodá první náklad, tak si myslím, že bude trvat třeba měsíc nebo 2, než se to doskladní, než se koupí další várka, nebo než se natiskne další várka, aby byly k dispozici tyhle příručky, takže já bych to moc neodkládal. Co se týká té příručky jako takový, tak v tuhle chvíli neukážu, jak vypadá, ale už někde venku na internetu, na mých stránkách i na Imagu v předobjednávce koluje obrázek, jak vypadá ta hlavní úvodní stránka, ten cover takzvaný. Takže můžete aspoň vidět trošku nějaký nástin toho, v jaké atmosféře se to bude pohybovat, dejme tomu. Příručka má 320 stránek. Je tam, myslím si, že přes 120, asi 124, teďka z hlavy nevím, stránek vlastně nového světa, celého toho Dragonair settingu. Pak je tam něco kolem 150, 60, abych nekecal, stránek vlastně nových pravidel, nový povolání, nový obory, nový rasy, nový kouzla, nový kouzelný předměty, nový vzývání k černokněžníku. Jsou tam 2 nový systémy magie, magie krve a magie vzoru. Prostě je tam toho spousta, co můžete použít v D&Dčku 5. edici nebo v jeskyních a dracích. No a na závěr myslím 40-50 stránek připraveného dobrodružství. Dohromady to je 320 stran, možná se někde do videa dáme jako konkrétní přesný čísla, protože teďka fakt jako typu z hlavy, ono se to dost měnilo, jak se během sazby tam přidávali obrázky a upravovali a podobně. Takže každopádně si myslím, že to bude stát za to, že to není nějaká 100stránková brožurka, ale je to fakt přes 300 stran tlustá příručka, která obsahuje jak kompletní setting, tak i kompletní nový pravidla, tak i nový rozšiřující pravidla, tak i připravený dobrodružství. No a co se chystá dál? Dál se chystá několik důležitých věcí. 2 z toho jsou teda ty akce, o kterých budu mluvit za chviličku, kam se podívám osobně, aby jsme se mohli potkat, vidět a popovídat si. Další budou potom videa sem na YouTube, protože teďka bylo chvíli ticho, protože jsme vlastně veškerý volný čas, i ten nevolný, věnovali dokončování tyhle příručky, neustálý úpravy textu, přidávání nových věcí, upravování grafiky, tady chybí prostě půl stránky, buď tam dáme obrázek, nebo tam dopíšeme ještě jeden odstavec nějakých dalších typů pro PJ nebo něco takového. Takže vlastně od rána do večera se makalo na tomhle, takže nebyl moc čas tady točit nějaký videa. Ale ve chvíli, kdy je to mimo mojí kontrolu, je to poslané do tiskárny, tak teďka než to vyjde, tak už do ty příručky já nemám možnost zasahovat. Takže se budu zase o to víc věnovat videím sem na YouTubeový kanál. Takže uvidíte nějaký věci mimoherní, dejme tomu. Budeme se bavit o těch věcech jakoby technických okolo toho světa, jak bude fungovat kánon, jak se můžete zapojit do nějaké vaší vlastní tvorby pro tenhle svět, do oficiálních věcí, které do toho světa budou patřit. O tom bude celý jedno video. A potom budou samozřejmě následovat další videa zevnitř toho světa. Jako jsme se tady bavili o těch sférách existence, tak projdeme 3 generace bohů, popovídáme si o nějaký historii toho světa a budeme se nořit čím dál tím víc hloub a hloub.
aby i ty lidi, kteří si potom třeba tu příručku koupějí, tak v těchto videích měli nějaký další informace navíc, které jim pomůžou vidět ten svět v nějakém širším kontextu třeba. Takže rozhodně tady bude poměrně slušná nálož videí. No a potom ta věc, na kterou spousta lidí čeká, Dračák 5. Dračák 5, respektive celá trilogie Dračák i Dračák temný časy se odehrávají právě v tomhle světě v Dragonairu. Takže Dračák 5 je rozhodně důležitou součástí celého toho multivesmíru kolem Dragonairu. A během tohoto roku se bude natáčet, scénář je připravený. Už máme za sebou nějaký oblídky lokací, členové YouTubeového kanálu viděli záběry z oblídek lokací a pokračujeme kostýmy, rekvizity. Doufáme, že přes léto se bude natáčet a na podzim pak už budeme dělat nějaký dotáčky, střih, efekty, hudba, všecko tohleto. Byl bych rád, kdyby to bylo do konce roku hotový, ale nemůžu to slíbit, netuším kdy, kde se zasekneme kvůli nějaký nemoci nebo kvůli jiným projektům. Ale rozhodně se na tom bude pracovat a rozhodně členové tohoto kanálu budou mít neustále ty vlogy ze zákulisí tady na YouTubeku, takže budete moct sledovat celý ten proces. To jsou asi dvě nejdůležitější věci, které se z mýho úhlu pohledu kolem mých projektů, kolem Dragonairu chystají a na kterých se můžete těšit v průběhu tohoto roku. Já když už jsem narazil na ty členy tohoto YouTubeového kanálu, tak pro ně mám ještě jeden dárek a to myslím, že pokud to skihnu tak hnedka příští týden, uvidíte náhled do knihy. Natočím video, protože je to ve formě PDF, takže i když kniha ještě není vytisknutá, tak se můžeme podívat, jak vypadá sazba, jak vypadá grafika, jak to je celý stylizovaný. Takže se členama tohoto YouTubeového kanálu se příští týden podívám do příručky. Prolistujeme ji aspoň zhruba, aspoň kousky nějaký, abyste viděli, co vlastně byste si případně kupovali, kdybyste kupovali tuhle příručku. Popovídáme si o nějakých zákulisních věcech, co jak vznikalo, proč to vznikalo, s čím byly nějaký trable a tak podobně, abyste se něco dozvěděli třeba i o průběhu tvorby takovýhle příručky, co jak jakoby fungovalo. Takže členové YouTubeového kanálu už brzy uvidějí, jak vypadá příručka i vevnitř. A potom nečlenové tak uvidí samozřejmě rozbor tyhle příručky, uvidím, jak to stihnu. A tam se taky podíváme dovnitř, jak to vypadá, ale bude to třeba až za měsíc nebo za měsíc a půl. Mohlo by to být ještě předtím, než ta příručka vyjde, nebo minimálně to natočím předtím, než ta příručka vyjde. A až ti budu mít, tak dotočím jenom pár záběrů, jak to vypadá fyzicky a budeme dávat ven kompletní rozbor příručky, jako jsem dělal třeba k Jeskyním a drakům, několika hodinovej. Možná ho rozdělím na jednotlivé kapitoly, na ty 3 důležité kapitoly, svět, pravidla a dobrodružství, aby to nebyla tak obrovská nálož materiálu o videa najednou. Takže i vy ostatní uvidíte, jak ta příručka vlastně vypadá, třeba předtím, než si ji objednáte nebo koupíte, abyste nekupovali zajíce v pytli, protože my se za ní rozhodně nestydíme. A když vám cokoliv z toho ukážeme, tak si myslím, že neuděláme chybu, že neodradíme nikoho, aby si ji koupil, že by byl třeba ten člověk zklamaný. No a kde se teda můžeme potkat naživo? No tak první příležitost bude na fantastický Ostravě. To je už někde, myslím, za 2 týdny. Termín vám se někam dám určitě. Nějaký bližší informace, odkaz na webové stránky bude zase v popisku pod videem, takže můžete zjistit nějaké další informace o ty akci, pokud by vás lákalo se tam podívat a potkat se. V tu dobu ještě si myslím, že příručka nebude vytisknutá, takže vám ji tam nebudeme moc ukázat naživo, hmotně, dát do ruky, abyste si ji prolistovali, na to si ji třeba koupit. Nicméně i tam právě přivezu už nějaký ukázky z vnitřku ty knihy. Takže jako první je uvidějí členové třeba za týden, potom ji uvidějí vnitřek ty knihy nebo aspoň nějaký print screeny účastníci fantastické Ostravy a potom dáme nějaký rozbor ty příručky i pro běžného sledovatele, pro běžného diváka tohoto YouTubeového kanálu. Takže první příležitost vidět se naživo a vidět i nějaký pohled do příručky, pokud nejste členové, bude právě za 14 dnů na fantastické Ostravě. No a potom ta druhá velká akce, GameCon. GameCon je o měsíc později, ke konci července, a myslím, že 24. července v podvečer tam bude křest tyhle knihy, tyhle příručky. Možná, že tou dobou už bude zhruba týden v prodeji, pokud dopadne termín toho 17. července, že by měla být naskladněná, takže některý z vás touhle dobou už nejspíš budou mít tu příručku u sebe, pokud o ní máte zájem. Nicméně i tak si myslím, že by stálo za to se na GameCon podívat, potkat se tam naživo,
Křest knihy bude celkem zajímavá událost, si myslím, ale zároveň tam bude prostor i na vaše dotazy. Opět s autorama příručky se pobavit o tom, jak to probíhalo, co byly komplikace, z čeho máme radost. Z čeho třeba radost úplně nemáme, že se to nepovedlo, ale nenašli jsme lepší způsob, jak to poskládat. Prostě uvidíte tvůrčí tým a budete se s ním moc pobavit. A pokud tu příručku už budete mít tou dobou koupenou doma, prolistovanou nebo pročtenou, tak se budete moct zeptat na spoustu informací, co by vás kolem toho třeba zajímalo. Takže to si myslím, že bude úžasná příležitost. A když už jsem u toho Gameconu, tak to je úžasná příležitost samou o sobě. Gamecon, pokud nevíte, o co jde, tak je to festival nepočítačových her, primárně teda zaměřený na nějaký LARPy, RPGčka, deskovky a tak podobně. A je to už 31. ročník. Tentokrát se nepořádá v Pardubicích, jak si myslím, že se pořádal předtím, nevím jestli po celou dobu, ale poměrně dlouho. Tentokrát se přesouvá do Ostravy, do podobné lokace jako Fantastická Ostrava. A myslím, že to je akce, která rozhodně stojí za to navštívit, protože to je asi jeden z největších festivalů tohohle typu, který tady můžete navštívit. A hlavně tam neplatíte jakoby vstupný na celou tu akci. To znamená, můžete přijít, můžete navštívit přednášky, můžete se zúčastnit doprovodného programu, nějaký koncert, nějaká celokonová hra tam je. Můžete do deskoherny zahrát spoustu deskovek, tohle všechno máte v podstatě k dispozici zdarma. A potom tam jsou nějaké aktivity, které jsou teda placené. Ty pak nevím v tuhle chvíli, jestli to platíte předem nebo na místě. Každopádně pro nějaký členy mýho kanálu, a uvidíte to v tom videu příští týden, tady mám pár volňásků na některou tu placenou aktivitu, takže pokud jste člen YouTubeového kanálu, tak můžete v příštím videu pro členy vidět, jak možnost získat nějaký takovýhle volný lístek na nějakou z těchto aktivit. A myslím, že jeden highlight, který tady můžu prozradit nebo spíš trošku promovat, který bude letos poprvé po 31 letech, tak bude turnaj v RPGčku, v Dungeons and Dragons, potažmo jeskyních a dracích. Myslím si, že to stojí za to, protože, co vím, tak by to měly být 3 zhruba 4hodinový bloky, kdy si budete moct zahrát. Pokud nehrajete D&Dčko, vyzkoušet si aspoň ten herní systém. Pokud ho hrajete, tak si zkusit, jak budete schopni řešit nějaké tyhle turnajové záležitosti. Je to nevyřazovací turnaj, to znamená, že i pokud by tam vaše všechny postavy poumíraly, tak umřeli asi ne. Ale i pokud byste v úvozovkách prohráli, protože v RPGčkách se těžko prohrává, tam jde prostě o to si zahrát a není to o to, kdo vyhraje nebo prohraje, tak ale můžete se zúčastnit celého toho turnaje. Není to o tom, že byste v prvním kole vypadli a vaše družina už si dál nezahrála, to určitě ne. Ale myslím, že to je i zajímavá příležitost vyzkoušet si různý PJ, protože každý z těch 3 bloků bude moderovat nějaký jiný vypravěč, jiný průvodce hrou. Takže vy si budete moct okouknout a vyzkoušet styl a způsob vedení různých lidí. A to si myslím, že je úžasná zkušenost jak pro hráče, aby pak, až se vrátí domů třeba ke své družině a budou hrát, tak třeba pochytí nějaký zajímavý nápady, jak takovou hru hrát, nebo výst nějaký nový způsoby. A i pro PJ nebo průvodce hrou vypravěče je dobrý vyzkoušet si hrát pod někým jiným, abyste zase pochytili třeba nějaké věci, které vám přijde jako dobrý nápad, zatím jste je nedělali, ale zařadíte je do svého průvodcování hrou. Takže zúčastnit se takového turnaje za mě je jako rozhodně dobrá volba a vynikající zkušenost. Jinak kromě toho, o čem jsem mluvil, tak tam pak jsou nějaký venkovní akční workshopy, třeba šermířský workshop v loni, předloni, teď nejsem jistý, jsem se zúčastnil workshopu velmi zajímavě vedenýho o popisování bojových situací v RPGčkách, a to prakticky naživo. To znamená, že vy jste si nejenom tam zkoušeli popisovat souboj a moje postava zaútočí mečem ze zhora, ale bylo to prakticky v terénu, kdy jste v ruce opravdu měli ten meč a ty akce, které popisujete, tak jste tam rovnou zkoušeli a naopak jste zkoušeli nějaký šermířský postoje a učili jste se je popsat. Prostě to bylo hrozně zajímavý a hrozně ne intenzivní, ale interaktivní, vynikající zkušenost, jak zapojit představivost a reální třeba šermířský postoje a pohyby do vašich popisů bojových situací. Takže tohle bylo super, takových workshopů tam je spousta. Jak už jsem říkal, je tam nějaká deskoherna, kde si můžete vyzkoušet spoustu deskovek, včetně těch epických, obrovských hry, ke kterým se třeba normálně nedostanete, ale hlavně tam jsou lidi, kteří je znají ty pravidla, znají ty hry, poradějí vám, pomůžou vám, provedou vás tou deskovou hrou, což si myslím, že je taky úžasný benefit, vyzkoušet si tam na místě třeba 20-30 deskových her
A když vás některá zaujme, bude se vám líbit, tak tam určitě budou nějaký stánky s deskovými hrama, kde si třeba tu deskovku budete moct rovnou pořídit. Bavili jsme se o turnaji Jeskyní a draků Dungeons and Dragons, takových turnajů tam je víc. Vím, že tam bude třeba turnaj z příběhu Impéria, Legendy dobrodruhů, takže to si myslím, že je taky zajímavá zkušenost zase vyzkoušet si jiný herní systém, pokud jste zvyklí na ty typický D&Dčka, dračí doupě a podobný, tak vyzkoušet si něco trošku jiného si myslím, že je paráda. Wargaming, pokud nechcete investovat 100 000 financí do nějakých figurek a hodin času do malování figurek, tak si na takovýhle akci zahrát nějakou wargameovou hru si myslím, že je taky super. Takže toho programu tam je spousta, nějaký doprovodný koncert si myslím, že tam je. Prostě mrkněte na ty webové stránky, odkaz zase bude dole v popisku na GameCon, toho programu tam je spousta a jako nedovedu si představit, kam jinam bych tady chtěl jet, pokud nechci platit tisíce za vstupenku a nechci stát hodinový fronty na to, abych se, nevím, vyfotil s nějakou celebritou nebo něco takového. Tak býval Festival Fantazie, ani nevím, jestli ještě existuje, bude ta fantastická Ostrava, ta si myslím, že taky stojí za to, ale rozhodně pokud bych já měl doporučit nějakou topovku, která stojí za to a kde jsem už párkrát byl, tak GameCon za mě. Jako jo, tam jako není co. A když už nic jiného, tak kromě těch přednášek tam bude i ten křest knihy Dragonair, kde se můžeme vidět osobně, jak už jsem říkal, pobavit se o čemkoliv, co vás kolem Dragonairu, mě, Dračáku 5 a dalších mých projektů bude zajímat. Takže se členama se uvidíme brzy u členského videa, podíváme se do příručky a s váma ostatníma se buď uvidíme na Fantastické Ostravě, nebo na GameConu, anebo u dalších videí ke světu Dragonair tady na mém YouTubeovém kanálu. Moc vám všem děkuju, že mě sledujete, že jste teďka trpělivě čekali, než dodělám příručku, abych mohl začít točit nějaký další videa. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště.